Dobrý večer, dámy a pánové, architekti, členové akademie, porotci a partneři, vítejte na slavnostním předávání cen, Česká cena za architekturu. Česká cena za architekturu je vlastně myšlenka, která v komoře už je docela dost dlouho. Cena, která by podobným způsobem mapovala úroveň české architektury, tady vlastně v téhle podobě není. Na komoře byl zpracován takový webový portál, do kterého si každý to svoje dílo nahrával. Vedle toho vznikla ještě akademie, která měla za úkol doporučit díla těch architektů, kteří nějakým způsobem se třeba ostýchali v dřívějších dobách do podobných soutěží se hlásit. Porota je mezinárodní, jsou to architekti, kteří mají nadhled nad tím, co se tady u nás děje a odbourávají se tím ty osobní vazby. We have to talk about architecture now. Is the mic on actually? Nice to meet you. Nice to meet you. Good morning. We have the main entrance to the hall here, which we of course do not use that often. Because that's always like that. We have the side entrance, so everybody uses the side entrance. No one uses the main entrance. I don't know if it's a architect's problem or only for Christmas or for no, we'll when you have it, visitors. We'll use it today. Yeah, yeah. Today we will use it. Okay, that's good. So it's nice to see how a certain class of people also continue a certain tradition of building their own houses and trying to doing that also to not to, let's say, use standard solutions, but to ask special architects to do special solutions for their needs. So I think that's a very good example for that. The best architecture pieces are mostly those that are not good, but exceptional. And exceptional is mostly things that have character, that allow themselves to be different to a certain extent, you know, without losing the canon, but being different and being special. So in that concern, I would say this house is maybe not characteristic enough for me. In an award like this, you have to judge all those things. So, you know, is there a greater degree of complexity between two projects? Is the complexity important? Is the detailing really important? Can one take money into account? So, you know, if there's greater financial support for a project, but the details are not as good as a project which has got less money, then it's an easy decision to make on which one's better. But I think projects which generally are for public good probably are stronger in this instance than perhaps a private project. A nyní se tedy dostáváme k vyhlášení cen za výjimečný počin. Tyto ceny celkem tři zvolili hlasováním členové Akademie České ceny za architekturu a nejsou určeny pouze architektonickým dílům, ale jakýmkoliv počinům, které významně ovlivnily dění na poli české architektury. Ano, tak. From all of the submissions that I've seen so far, there's a real sense of modernity. It seems a high degree of contemporary attitudes about materiality. It's a lot of use of concrete, I think, I can see, and natural materials, which I think is, you know, has a resonance for me as a UK practice architect as well, working in a very similar way. Yeah, I mean, they're all really anecdotes. So listening to people talk about the scheme. So for example, in the last one, you know, the architect was talking about how they made the staircase. So they drew, they designed and detailed a staircase, gave the drawings to the staircase manufacturer, who ripped them up, threw them away, sorry, and said, actually, here is some steel work. We make them from the steel that we can find rather than from your drawings. So it was a completely different method for constructing. So it's kind of making just little notes like that just to pick up on the story, I guess, of the, particularly, I guess, something like that because it's such a personal project. And I guess the other thing about that is it's kind of quite interesting for me as an architect because I can steal the ideas in the next projects. Yeah, so, I mean, yeah, just capture that really.
Finalistou prvního ročníku České ceny za architekturu se stává dílo Klášter Nový dvůr. Bílé stěny se modlí v opuštěné krajině. Světlo určuje architekturu jedině. Mezi lesy a poli minimalistický trapisticky vymlčený dům. Mniši opravdu chtěli architekturu. Tam neplatilo takové to někdy běžné české, hlavně to udělejte, ať je to levný. Potom tam byla druhá záležitost, že se tam muselo vlastně spojit barokní architektura, taková ta česká barokní architektura a zároveň teda vlastně úplně nový řešení, moderní řešení, tak, aby se ty dvě složky nepřely, nehádaly se, aby spolu spolupracovaly a byly vnímány jako harmonický celek. Finalistou prvního ročníku České ceny za architekturu se stává dílo. Revitalizace Gahurova prospektu před prostor kulturního a univerzitního centra ve Zlíně. Šestkrát stejně a zase znova. Přímka, co rovná je a přesto snová. Pokaždé úplně jiná slova. My jsme si ten úkol dali tak, že chceme, aby se tam lidi sedli na něco, co nebude ze spodu vidět. Potěšující je, že těch architektonických soutěží se daří vypisovat jako celkem velké množství, když je dobrá komise a slyší na to i město podařit to zrealizovat, tak to, co se třeba ve Zlíně podařilo na třech místech a ty místa významně proměnily veřejný prostor. With design competitions, the selection in all cases, I think, I believe, and I strongly advocate, is based on the quality of the design, rather than purely a factor of economy only. Při té České ceně za architekturu se jasně ukázalo, že ta díla, která vznikla na základě architektonické soutěže, mají daleko větší šanci být kvalitní. A z 63 nominovaných bylo, tuším, nějakých asi 80% těch, které šly z veřejných rozpočtů, že se umístili mezi těmi nominovanými. Dalším finalistou prvního ročníku České ceny za architekturu se stává dílo Krkonošské centrum environmentálního vzdělávání. Krkonoše stvrdly v betonu, v současném tónu. V někom nový objekt, ve mně spíše původní budova Krnapu vyvolává děsi. A co Hájek? Ten si vesele odlévá kopce a lesy. Ten dům, jeho tvary, ta lomenicová střecha není formální, ale má svůj protějšek v topografii Krkonoš, takže ty jednotlivé směry a ty vektory jsou přímo převzaty z těch jednotlivých luk, horských hřebenů a sedel a jsou potom vepsány do tvaru té střechy. I'm always a little bit skeptical when it comes to building under the ground as the easy solution for making something that you don't want there invisible, but in this case I think it's a very nice project actually. Yeah, I think we have to have courage and, you know, also try to build today, although we built next to a monument of a couple of centuries old or whatever, that we have the ability and the capability to come up with contemporary solutions to do that without becoming a kretel, you know? But we are human beings, we want to live on the ground and not under the ground. To, co mě u architektury schází a to, co jí vyčítám, je dneska určitá fascinace detailem a tvarem, kdy se stává architektura jakousi módou a rezignuje na to, co já považuji nejpodstatnější, a to je vlastně to, že kultivuje ten prostor
aby byl lepší. Co mi trochu chýba, tak je nějaké trošku taky inovativnější přístup, také speciálnější, nějaké progresivnější přístupy k zadaniam. Ale toto trochu je spojené aj s tím, co verejnost potřebuje, s čím přichází za architektami, čiže ono to je tak prepojené jedno s druhým. Finalistou prvního ročníku České ceny za architekturu se stává dílo Tři věže. Kane Lury sluli novou identitu. Chirurgicky rýsovali vertikalitu. Město s dvojicí věží je přece více svěží. Kostel, radnice, pošta tomu dnes v Líbeznicích věří. Já jsem vlastně, když jsem tam přijel poprvé, tak jsem řekl panu starostovi, že to nemá smysl, že jdu zpátky. A on mě vlastně, pan starosta, přesvědčil, že má smysl se pustit do renesance a té zdevastované vesnice. Stále víc a víc starostů si uvědomuje význam, který vlastně veřejná správa má pro to svoje svěřené území. Tohle bylo strašně silně cítit začátkem 90. let. Pak to trošku, řekl bych, jako odešlo, ale dneska se to zase z jiné strany vrací přes úvahy o urbanismu a přes úvahy vůbec o veřejných prostranstvích. Ten pocit zodpovědnosti je dneska v té veřejné správě větší, než byl třeba před lety. Líbeznice jsem neznal. Jel jsem dneska odpoledne. A ptal jsem se, protože to bylo první místo, kde jsem jako věděl, že to je ocenění, tak jsem se ptal lidí, líbí, nelíbí, pán, co kouřil, říkal, o ne, ten kvádr sem nepatří. A já, teď je to útlá věž, ne, je to kvádr. Pak jsem šel na oběd a tam byla číšnice a ptám, a jak se vám to líbí? A ona, jsem si zapsal, nevadí mi to. A pak dodala, já se na to nedívám. Máme moře památek, to jak různých historických slohů a období, tak i industriálních památek. Rekonstruování věcí by mělo být naší přirozenou jako silnou doménou. Když máme něco, co jsme zdědili, tak napřed tomu musíme rozumět, co to je. Když to srovnávám, tak když jsem hudbu nikdy nedělal, tak jako kdybych měl před sebou partituru hudby a pokud ji neumím hrát, tak s tím nic neudělám. A já jako architekt, pokud neumím si přečíst a vlastně vidět ten potenciál, co to vlastně znamená v logiku, v jakou to se vyvíjelo, tak s tím taky neudělám nic dobrého. Finalistou prvního ročníku České ceny za architekturu se stává dílo Dolní oblast Vítkovice. To nejsou nějaké orezlé trubky, nahodilé třesky, plesky. Zřím industrie, poetické lesky. Zde kovová ruka tleská, i tebe nutí tleskat, plesat. Slyšíš auditoria pleskot? Trhá se těžké tovární nebe, ocel kujná je i v mrazu zebe. Tuhle záře, záblesk. Ne, nepotřebuješ brýle nebo ochranný deštník. Mezi mraky, nové doby, světlík. Vítkovice mají svůj příběh někdy v roce 2009, pardon, v roce 2007, úplně přesně, kdy jsem prvně Vítkovice navštívil, abych se seznámil a podíval. Výsledkem mé práce tehdy bylo to, že jsem mapu, kterou jsem měl v ruce, pečlivě začernil. Jenom pro orientaci, tohleto červené místo je Plynojem neboli Aula Gong a já jsem prostě nedokázal udělat nic jiného, než celou tu mapu začernit takovým krouživým pohybem a prostě nechat to zmizet v těžkém mraku, který to překryl a já jsem si řekl, tak nevím si rady, ale vypořádal jsem se s tím. A v roce 2009 tedy se ozval znova telefon, jestli bych ještě jednou se nechtěl vrátit a podívat se tentokrát na konkrétní zakázku, která se tehdy aktuálně řešila, to byla přestavba Plynojemu, dnešní vlastně auly Gong. Konverze ale industriální
aparatury, to nejsou domy. Že jo? Plynojem prostě nebyl dům, plynojem je technologická baňka nebo nádoba. Vysoká pec je technologická aparatura, to není dům. Všechno prostě, co ve Vítkovicích je, primárně slouží k výrobě. A řekli jsme si společenské funkce, které budou mít přesah prostě na příštích 10, 15, 20, 50 třeba let. Takže vlastně nikoli v kontrasty, ale čistá adice a navazování na dědictví, které nám zanechali dědové, pradědové, a my na to vlastně odpovídajícím způsobem a se stejnou chytrostí reagujeme. Proto já jsem nikdy nenapadoval staré konstrukce v těchto rekonstrukcích. Vždycky jenom soudobé, high-tech, prostě ty nejlepší konstrukce, jaké existují právě teď. Zjistil jsem, že to, co je právě teď nejlepší, se velice dobře snoubí s tím, co bylo třeba před 150 lety taky high-tech a v té době taky nejlepší. Za největší jakoby, výzvu té konverze považuji vlastně znovu zkvalitnění jakoby, toho devastovaného prostředí. Jo. To si myslím, že vlastně je to nejdůležitější, co můžu udělat. Jakoby, vstoupit do toho jakoby, způsobem, který bude jako šetrný, ale zároveň vlastně jako opráší a očistí a uvede tu věc jako do života. Finalistou prvního ročníku České ceny za architekturu se stává dílo rekonstrukce Vily Toggenhat v Brně. Židé, fašisté, komunisté, ba i kopita koní v ozvěnách domem zvoní. Ozdravný socialismus dodal Onyxu cvičební ryk. Místo Tugendhatu nápravný tělocvik. Dnes opět se spouští okno do Brna Augenblick. Muzeálně touhu si ukoj. Greta a Fritz a promasy skleněný pokoj. There are many projects in the many submissions, but also the long list, which tackle this notions of refurbishment, reconfiguration and renovation. Is it all about a faithful conversion, or is it about an absolute dialogue between old and new, and what should be the right thing to do? And that also took a long time to talk about as a jury. Finalistom prvého ročníku České ceny za architekturu sa stáva dielo revitalizace zámeckého návrší v Litomyšli. Náhodně objevená středověká cesta. Kostku po kostce skládá se paměť Kostkova města. Projekt se za pochodu mění, to tvůrčí je novina. Náměstí zbyla vydlážděná šikmina. Dobrá architektura začíná u politiků, když politici vědí, jak město chtějí, aby bylo utvářeno, jak chtějí, aby bylo proměňováno, jak chtějí, aby bylo žito, tak prostě přemýšlej o tom, kdo to bude dělat, a ten, kdo to bude dělat při nastolení dobré politické atmosféry, což Litomyšli kontinuálně pořád trvá, tak samozřejmě dělají to architekti, protože to jsou ti hybatele tím materiálním prostředím, jimž město vlastně. When we went to this castle exposition, well, next to the castle, it was Tomišel, a development through the time, and you see that the city was completely destroyed like 2-3 times and rebuilt. This is like you are recuperating from the last abruption, which was the Second World War and the communism that came, and somehow now the profession of the architect is still finding its way how to fit inside the new society. If a society is not able to articulate its needs in a proper way, it will never get back the thing, you know, the proper answer either. Já si myslím, že dobrá architektura se pozná tím, že se v ní dobře žije. Že člověk je spokojený, že mu nic nepřekáží, nic mu nevadí. Možná nemusí být ani okázalá, možná může být téměř nepovšimnutelná. Ale
jsme se začali ve své tvorbě zabývat jakousi minimalizací prostorovou i minimalizací všech životních potřeb. Protože se to zdálo maličký, tak jsme řekli, ne, to není malý, my to teda postavíme, aby jsme to dokázali, že to je obyvatelný a že se v tom bydlet opravdu dá. Takže vznikly dva experimentální domy a je to můj ateliér a prostor pro bydlení v druhém domě. Wow. That's the bathroom right above the kitchen. Oh, that's cool. That's cool. Vždycky vana byla v koupelně v malé vykachličkované místnosti, kde v té vaně při koupání byla strašná nuda. A mě baví si třeba číst ve vaně nebo poslouchat rádio. Ty domy jsou zaměřeny hlavně na tvarový minimalismus. Žádné příčky, žádné dveře, je to jeden velký prostor, navíc propojený těmito velkými okny s vnějškem, s přírodou. Tomu minimalismu si myslím, že samozřejmě pomáhá i absolutně minimalistická barva, což pro nás je bílá. Ten vedlejší dům je zase úplně černý, protože slouží k bydlení. Slouží k odpočinku, k zavření očí, třeba k jiné atmosféře. It's very good. It's the first good project. It's the first, probably the only one we will see. You know, I also like this kind of statements in the province. You know, not that you do it in Prague or in Berlin or in London or whatever. It's not the cool thing. That you bring this kind of culture as into an environment in which it's actually not necessarily easily accepted. Yeah. So you really confront yourself to discussions and things. I think it's very and brave. Confront your neighbors as well. That's brave. You need to be a bit. If I was to think about a modern Czech architecture, it'd be something that perhaps a building that we've just seen just now, something which kind of goes against the convention, which is a pitched roof with a kind of clay tile, rendered facades with simple window openings, whatever. Hlavní cenu prvního ročníku České ceny za architekturu získává dílo Zen Houses Atelier a dům ateliéru Petr Stolín architekt. Jsou to malé domy, tak o to větší dík. Dík porotě. A mám pocit, že největší dík patří našim nejbližším sousedům, že nám ty boudy ještě nepodpálili. Děkujeme. Gratulujeme. Good projects are projects that manage to work in a coherent way, you know, to do things that work together in a good way and are not a kind of just addition of things, you know. Many projects are just additive. You add a little bit of that and add a little bit of that and then you get some kind of something is good, something is bad, but this idea that something works perfectly coherent, that you know that everything goes together, that the way it's done, the way it's used, the way it's positioned on site, everything was kind of done well. So I think that they answered that in a very, it was maybe the only project that answered all these questions that way. The second thing that I liked is that it also nevertheless raises a lot of questions the way we want to live, no? We take a lot of things for granted in the way we organize space, no? We think that there must be a main entrance and there must be a separate bathroom and there must be, I don't know, a lot of things. And in many cases, like in many houses, you know, people never use the main entrance. They only use the garage entrance, you know? So the main entrance is useless, so why do we have it still, you know? In that concern, I thought that this building actually tried to be honest with the needs of its inhabitants. You know, they didn't try to do something just to show off or to represent something, but they really tried to do something that would fit with their lifestyle and with their moment in life. And the third thing that I thought was really important, to see such a experimental building as in the middle of the landscape. And the last thing that I thought was cool about this building was that they really implemented cheap materials, like materials that are not expensive. So the idea that you have to be rich to have a house, or that you have to have a certain age to have a house. In the end, the fascination was about these many questions that this place asked to us, because it has a certain provocation in it, but in the same time also how many answers it gave and how it showed that also we can rediscover materials, that cheap doesn't mean bad, that if you apply things the right way, you can be creative and intelligent. And I think that's very important for architecture. So that's a reason I
we I think we gave the first prize.